A komu vděčíme za to, že je rozšířil po celém světě? Krištofu Kolumbovi. Odpovědi na otázky se nejlépe hledají s pomocí vědy. Pracovat na Titaniku je neuvěřitelně těžké. Studium minulosti nám pomůže lépe pochopit budoucnost. Nad tím městem se doslova zavřela hladina moře. Tak se připravíme a podíváme se na to. Tajemství na dně oceánu v neděli 9. července od 20 hodin. Tohle je naše poslání. Říkali nám, ať to neděláme, že to je moc experimentální. Objevili jsme něco úplně jiného, než jsme předpokládali. Byl to obrovský posun, přímo průlom. Nedá se to vysvětlit. Není to bojiště fyzické, ale psychologické. Ten virus se dá využít k něčemu přínosnému. Průlomové objevy každé pondělí ve 21 hodin na National Geographic. Vítejte zpět. Na přežití Hazen Odell znovu vyráží. Takhle to dál nejde. Nová řada seriálu Umění přežít zítra v 15 hodin na National Geographic. Nový talent? Vylepšit dokonalé, bez problému. A nový magnát? Když chcete superauto, přijďte za mnou. Společně upravují 4 kola, 3 mozky, 1 cíl. Zdokonalit perfektní motorová vozidla. Nová řada seriálu Jak se staví superauta každý čtvrtek v 21 hodin na National Geographic.